Ještě jednou přeji všem dobrý den, speciálně nově příchozím. Dovolte, abych představila řečníky druhého panelu. Prvním je paní inženýrka Marcela Pavlová, náměstkyně ministryně pro místní rozvoj. Dobrý den. Dobrý den. Tak, vážené paní senátorky, vážení páni senátoři, vážené paní poslankyně, poslanci, dobrý den. Omlouvám se, že jsem přišla pozdě, ale doba je hektická. Takže dovolte mi jenom tedy ve zkratce, předpokládám tak 10 minut informace o tom, jaký je aktuální stav rekodifikace stavebního zákona. Když to vezmu chronologicky, v červnu vlastně před rokem vláda schválila věcný záměr stavebního zákona. Před Vánoci proběhlo, nebo byl návrh nového stavebního zákona a změnového zákona rozeslán do mezirezortního připomínkového řízení. Termín pro uplatnění připomínek byl 23. prosince. Pak je tam jeden slide, kde uvidíte to číslo, kolik těch zásadních připomínek přišlo, protože jich přišlo jenom ke stavebnímu zákonu téměř 5 000, takže 3 měsíce jsme opravdu měli co dělat. A snažili jsme se tedy vypořádat připomínky tak, aby zůstalo co nejméně rozporů. 3. dubna byl připomínkovým místům, která uplatnili připomínky, rozeslán návrh vypořádání jejich připomínek. No a 28. května byl návrh stavebního zákona a změnového zákona předložen na úřad vlády. Já tady teď nebudu vyprávět o tom, co je obsahem nového stavebního zákona a změnového zákona. Já bych vás dnes ráda seznámila s odchylkami ve stavebním zákoně oproti věcnému záměru. Připomínky, které byly uplatněny ke stavebnímu zákonu, jsme vypořádávali tak, aby jejich vypořádání bylo v souladu se schváleným věcným záměrem. A pokud dnešní paragrafové znění obsahuje odchylky nebo se odchyluje v určitých částech od věcného záměru, tak pouze na základě dohod učiněných z úrovně pana premiéra anebo na základě dohod učiněných z úrovně naší paní ministryně Kláry Dostálové. Takže ty odchylky lze tedy shrnout do čtyřech částí. Jednak jsou to institucionální změny, je tam otázka integrace těch dotčených orgánů, o kterých už tady byla řeč. O formě pořizování územně plánovací dokumentace hovořil pan doktor Dinsbír a to automaticky vygenerované povolení, že bylo zrušeno, to už tady také padlo. Omlouvám se. Tak, státy institucionální změny. Toto je struktura státní stavební správy, tak jak byla schválena věcným záměrem. To znamená, nejvyšší stavební úřad jako ústřední orgán, kdy jeho předsedu by jmenovala vláda České republiky. Potom máme 14 krajů, včetně Prahy, takže 14 krajských stavebních úřadů a každý krajský stavební úřad by měl na obci s rozšířenou působností územní pracoviště. Toto je systém schválený věcným záměrem. Co se týče pořizování územně plánovací dokumentace, tak ve schváleném věcném záměru je to, že pořizovat územní plánovací dokumentace jak z úrovně obcí, tak úrovně krajů, tedy zase pořizování jako státní správa. 13. ledna se u pana premiéra uskutečnilo jednání za účasti ministra vnitra, za účasti předsedy svazu měst a obcí. A toto je graficky znázorněn výsledek jednání nebo dohody učiněné u pana premiéra. Ta legenda je málo vidět, takže malé obdélníčky je státní správa, zelené obdélníčky je přenesená působnost. Takže když začnu tím jednodušším, pořizování územně plánovací dokumentace jak z úrovně obcí, tak z úrovně kraje zůstane dnešní stav, to znamená, bude se pořizovat v přenesené působnosti, žádná změna oproti dnešnímu stavu. Co se týče rozhodování, tak na obecní úrovni
na obcích s rozšířenou působností, to znamená úřady obcí s rozšířenou působností budou ze zákona stavebním úřadem, budou rozhodovat o takzvaných stavbách místního významu a o těchto stavbách budou rozhodovat v přenesené působnosti. Rozhodování z krajské úrovně potom už bude tedy čistě státní správa. No a u pana premiéra bylo i dohodnuto to, že tedy ochranu veřejných zájmů, za kterou tedy zodpovídají nebo tyto zájmy chrání dotčené orgány, takže ochrana veřejných zájmů bude zajišťovaná z pozice státní stavební správy, to znamená z úrovně krajského stavebního úřadu. To je institucionální změna. Co se týče integrace dotčených orgánů, tak tam usnesení vlády zavazovalo všechny rezorty k tomu, aby si udělali, já tomu říkám, inventuru nebo revizi svých veřejných zájmů, které mají konkretizovány ve složkových zákonech, s cílem tedy pokusit se, aby se počet dotčených orgánů snížil. Rezorty analýzu provedly, bohužel ani jeden dotčený orgán nebude zrušen. Co se týče té integrace, tak tam jsme šli cestou pokusit se v souladu s usnesením vlády v maximální možné míře integrovat dotčené orgány do té státní stavební správy a ty orgány, které nebudou integrovány, tak se budou vyjadřovat do řízení u stavebního úřadu nikoli formou závazného stanoviska, ale formou vyjádření jako odborného podkladu pro rozhodování stavebního úřadu. Odchylky, které jsou teď v paragrafovém znění, a tyto odchylky tedy byly dohodnuty z úrovně naší paní ministrně se svými rezortními kolegy. Už to tady zmínil pan doktor Zítek, že tedy tam, kde nebude integrována památková péče do stavebního úřadu, tak zůstávají závazná stanoviska, ale podotýkám s fikcí závazného stanoviska. To znamená, pokud dotčený orgán památkové péče nevydá to závazné stanovisko do v zákoně stanovené lhůtě, bude platit, že souhlasí a nemá připomínky a pak tedy to bude zůstává závazné stanovisko z hlediska životního prostředí v těch zvláště chráněných územích. Byla tady zmínka o hasičích, tam zůstává rozpor, hasiči integrováni nejsou, zůstávají tedy mimo, ale v zákoně o státní památkové péči jejich výstupem je vyjádření, nikoli v závazné stanovisko. A tam zůstal rozpor s ministerstvem vnitrem. Já jenom, že to tady padlo. Co se týče tedy části územního plánování, zmínil pan doktor Dinsbír, věcný záměr, co se týče formy vydávání územně plánovací dokumentace, byl vládě předkládán ve dvou variantách, jednak tedy ta obecně závazná vyhláška a jednak opatření obecné povahy. Ve věcném záměru byly uvedeny plusy i mínusy každé tedy této formy. Vláda rozhodla, jak říkal pan doktor Dinsbír, že to bude obecně závazná vyhláška a na základě jednání naší paní ministrně s předsedou Nejvyššího správního soudu, tedy jsme se vrátili, já tomu říkám, upravené opatření obecné povahy. Že bylo ustoupeno od toho principu automaticky vygenerovaného povolení, tady již rovněž padlo. Tak, přetrvávající rozpory, tady máte ta čísla, takže ke stavebnímu zákonu bylo uplatněno těch 5600, skoro 50 připomínek, z toho necelých 5000 připomínek zásadních. Když přišlo takové množství připomínek, tak asi mi budete rozumět, že nešlo připomínky 5400 připomínek vypořádat neakceptováno a připomínková místa s tím budou spokojena.
Takže na základě tohoto počtu bylo jasné, že tedy se ta úprava, že se ta úprava musí změnit, že ta úprava musí doznat změn. A já jsem přesvědčena o tom, že ty změny, které byly udělány, až na ty výjimky nebo odchylky, o kterých jsme si tady řekli, že tedy je v souladu s věcným záměrem. Návrh je vládě sice předkládán z 360 rozpory, ale podívejte se, skoro 330 rozporů z kraji. Co se týče rezortů, tak jediný rezort, se který nám zůstaly rozpory, je ministerstvo vnitra a ty rozpory jsou právě tedy k té neintegraci těch hasičů a k té formě vyjadřování se. A z kraje nám zůstalo tolik rozporů, že protože z kraje odmítli na mé úrovni rozpory řešit a všechny kraje do jednoho požadovali, abychom se vrátili do úrovně věcného záměru a aby se začalo znovu, nechci říct lépe, ale aby se začalo formou druhého věcného záměru. Co se týče těch rozporů ke změnovým zákonům, to číslo 200 je zasedáno těmi kraji a co se týče ostatních připomínkových míst, tak některá připomínková místa požadovala, aby i na krajské úrovni se rozhodovalo v přenesené působnosti, aby to nebyla ta krajská státní stavební správa. A pak tedy další rozpory, které tam zůstaly, takže některá připomínková místa nesouhlasila s fikcí těch závazných stanovisek nebo vyjádření. No a jak to vypadalo, jak to vypadá dál? Takže proběhla jednání dvou pracovních komisí, komise pro evropské právo a pak zřízená náhodná ta takzvaná ad hoc komise. Komise pro evropské právo projednávala tedy stavební zákon konferenčně přes videokonferenci, komise ad hoc potom konferenčně. Potěšilo mě a neodpustím si to, musela jsem si to do té prezentace dát, že na obou komisích tedy byl konstatován pozitivní posun v legislativní úpravě oproti podobě, která byla v tom prosinci loňského roku předložena do meziresortního připomínkového řízení. Bez jednání ve zkráceném řízení také zasedala komise RIA, stanoviska všech tří komisí, nebo závěr stanovisek všech tří komisí byl, že tedy komise doporučují, aby tedy předkladatel, to znamená Ministerstvo pro místní rozvoj, návrh upravilo a dopracovalo podle jednotlivých připomínek. Minulý týden 25. června potom tedy zákon byl projednáván na plénum Legislativní rady vlády. Já na rozdíl od pana doktora Dinsbíra, protože on tam byl také, já jsem z toho projednávání neměla tak negativní pocit. De facto se tam objevovaly připomínky v návaznosti na projednávání těch zákonů v těch předchozích tří komisí. Projednávání zákona v Legislativní radě vlády bylo přerušeno minulý týden a je dohodnut další termín projednávání, tentokrát jsme si dali dva dny, 6. a 7. srpna. Tam máte ale 7. to je červenec. No vidíte to. To je státní svátek mistra Jan Husdy, byste dělali. Omlouvám se a děkuji za vaši pozornost. Děkuji za vaši pozornost. Tak, se vším, nevím, jestli se vším, zase, kdyby to šlo takhle se vším, tak by to nemuselo být tak špatný, kdyby to bylo se vším. Takže pokud tedy Legislativní rada vlády schválí zákon toho 7. srpna, tak by vláda zákon mohla projednávat tedy ještě v srpnu a pak by mohlo být i reálné to, že první čtení v poslanecké sněmovně by mohlo proběhnout v září letošního roku. Takže já vám teď děkuji za pozornost a dovolte mi, abych se i já vám všem osobně omluvila za to, že tady s vámi dnes až do konce nemohu být. Děkuji paní náměstkyni za příspěvek a jak jsem slíbila, teď bude debata věnovaná příspěvku paní náměstkyně, to znamená Ministerstvo pro místní rozvoj.